Já jsem od malička byla kolem letadel. No, a takže mě to líbilo, no a teďka už jako velká, že jo, tak jsem pořád toužila ještě letět letadlem. A když jsem byla mladá, že jo, když mě bylo těch 20, tak jsem chtěla být letuškou, no a oni už prostě mě nevzali. Já jsem bydlela v Praze a tam jsem do Gbel chodila. Gbely to bylo letiště, no, tak to byl náš vejlet vždycky a koukali jsme se tam na letiště, na letadla. No jo, tak já teda jsem teďka přiletěla z vrchu a to byl můj první let, teda, co já jsem mohla zažít a moc se mě to líbilo. Takže já bych, babi, mohla bych za tebe poděkovat firmě Sodexo, která ti umožnila, uskutečnila tenhle let, který jsi spřála a jsi z toho spokojená. Máš z toho dobrý pocit. Ano. Takže my jim moc děkujeme, že dokážou takhle ještě splnit přání lidem, kteří si myslí, že už by třeba nic nezažili. Že už... Je to pravda, tak tohle to je pravda a jsem ráda, že jsem to mohla ještě tohleto zažít.